Jo, to by a zašlo světlo. A máš pravdu, ale zhaslo, no. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka, tentokrát je tady se mnou Mára, Botman, Mori, no a po dlouhý době i Davík, ahoj Davíku. Ahoj. Ty vole, Mori, Mori, mun. Tady já jsem slyšel pro ňamku. Chápu, naprosto respektuju. A páni a dámové, jedeme. Jedeme, páni a dámové. Hele, to si trošku přepís. Co děláš, Mori, teď se neparkuje. Nic nevidím. Dík, že jste mi to oči probourali, díky. Díky kluci, díky. Ty kráso, dobrý, děkujem. Kámo, co se teď, my jsme to možná že pobourali, ale nechali jste nás ze sebou ty fošny, co jste pobourali a oni pak vyhalovali. Ty se zvoně rozsekal? Okej. Co se stalo? Počkej, máme je tady potom! Fakt potom máme jet, kluci? Já bych nejel po tom kostele, to je nekatolický. No a co? Kámo, po kostele jezdit nemáme určitě. Jo, máme. Au! Jsem zraněn! Já jsem to přeletěl, tu vzducholoď málem. No to já taky, že jo? No hele. Ty vole. Mám nerva. Ne, hochu, kámo, tak... Co si děláš, kámo, píšou tam 16 minut, hochu, 16 minut tam píšou, já si nedělám prdel. Na kostele, 16 minut. Ten čipoň není na zemi, že ne? Že je. Počkej, to si ze mě děláš srandu, ne, jo? To si ze mě děláš... Kámo, takže my jsme tady půl hodiny, vole! Ne, dělám si srandu 5 minut. Ne, není to na zemi, bohužel. Není, no. Není? Není. Dobře. Už jsem se lehl, že jsme idioti. Jistu si propíti, než tam nejete. Počkej, ty už ho máš? No. Tak vážně? Já přiletěl tu sucholoď! Ne, já jsem se tady rozštípal. Ty vole, tady jsou taky boosty. No jsou vše, vole, bacha na to. To je fakt, Botmane? Tak promiň, že se... Aha, ty jsi děcko. Kámo, tady mám normálně, že trampolínu z háčka udělanou. Dobrý. Ne, dobrý, v klidu, vole, uklidni to. Ty uklidni, ne? Ne, ty to... Ne, hochu, ne, prosím, doleď to, cuky. Kámo! Hádám, nemáš nervy, cuky. Ne, nemám. Vy tady ještě nejste? Ne. Ne, protože tady byl Davík a co nám to tady kazel, víš? Co to meleš, ty kurvo jedna? A je to pravda. Kámo, to je vzducholoď hloupá. Nic, že tě mám rád, Mori. Já jsem tady. Náhoda. Kde je podle vás nejlepší z GTA? Kámo, vážně, já to p***am, vole, ale to je s***nina. Ty jdeš celou dobu po té rovné platformě, p***o, a stejně dopadneš vedle té budovy. Cuky, máme jenom jeden život. Kámo, drž p***u. Ahoj. Hoši, dobré, dávám tomu poslední pokus, pak lívuju a nenatáčím dneska už. Já už nemám nerva, fakt. Marej, bacha, jdu! Nedojel! Yes. No, ty je poslední. Ty jsi taky přeletěl, bohu. Já můžu to ty přeletět nebo ne? Ne. Dobré. Tady plný kotel cuky. Nice! Už jsem měl nervy, hoši, fanfáry chci slyšet, protože takhle špatného hráče jste v životě neviděli. Cuky. Jo, tak vy už jste to věděli, vy hajzlové. Ne, já jsem tady poprvé. Já jsem to ani neviděl, hochu. Počkej, ale vole, cuky, na tady to mistr, jakoby, na tady ty věci. Minule třeba u Botmana, to bylo, ne na video. Mori, já jako nechci nic říkat, jo. Ale ono tohle není zas tak hrozný. To se Eze. Yes. Debílku. Do prdelky. Debílku. Do prdelky, jo. Do prkínka, starý. Ne, Mori, jeď, v klídku, já jsem viděl, jak jsi rozlobený, jak vlk, bůvol, ratlik. Ne, nepřelítnu to, že ne. Děkuji. Já jsem to kámo Ježiš, jak jsem se hezky trefil, ale. Tam je to velký. Kdo na mě strčil? Já, vole, protože jsi pomalej jak starý. Jo, a teď jsem starý! A jo, promiň, a jo, tak to se omlouvám. No, tak vidíš, pořádku. Beru v potaz. No, a já jsem zase blbej úplně. Ale úplně. Protože jsi moc starý. Ale tak to je blbý. Já tam zase nedolítnu. Já vždycky buď jedu pomalu, anebo rychle, já buď to přelítnu, nebo nedolítnu. Kámo, to je stejný, jako když prostě... Vy na ochu drž hubu, vole, když se soustředím. Jo, sorry, promiň, omlouvám se, moje chyba. Ne, jo, dobrý, v pořádku. Ale takový to jet rychle a dlouho. Na sebe, ne na tebe. Ne, v pořádku, v pořádku. To je prostě životní, jakoby, cíl. Co? Jo, ne. Jet rychle a dlouho. To je pravda. Buď rychle nebo dlouho, kámo, ať si vybere vždycky. Davíku. Normální člověk, jestli umí rychle a dlouho. Tak je legenda, mor. Tak je prostě legenda. Mám to! Čau, cuky! Kdo se ptal, cuky?
Ale nevěděl jsem, že je středa, že je to sirén, vole. Sorry. Tak to je čtvrtek, ale. Diviku, jak to, že nejsi ve škole, že je čtvrtek? Já vím, že je to dneska, ale nevím, co je dneska. Hej, Diviku, ty nechodíš ve čtvrtky do školy? Ano, dneska je čtvrtek. Diviku, a ty ve čtvrtky nechodíš do školy? Ve čtvrtek jsem měl jít na kuchyni a ne. Takže Diviku prostě ve čtvrtky nechodí do školy. A proč tam nešel, Diviku? Já jsem šel do školy, mě bolí hlava, kámo, kluci. Aha, ale na GTA škole nebolí. Ne, bolí mě, já jsem si dal 4 balgyny. Ne, to víš, jo. Hej, Bouty, chytám tě tady jinak, jo? Chytám tě tady. Ale nepočítáš, můžeš, co? Kámo, on je vždycky checkpoint, kde všichni čekáme a pak je další checkpoint a tam čeká Davík. Je to idiot. Nemohu chytat tady toho. Hele, hele, Máro, Máro, chytáme tě, když tak. Dobrej. Nice, a jedeš, dáváš. Chápu, naprosto respektuju. Já nejsem žádným checkpointu a čekám na tom stejný, jak vy. Já jsem tady celý pozadu. Klidně. Wow, vážně? Boď vážně, jsme se srazili přímo uprostřed. Já ti taky jdu sázím, veď. Ochu, my jsme se srazili přímo uprostřed. Jo, tak tohle nedám. Nevím. Počkej, vy teď to jdete dávat pozadu? Jste blázni, ne? To já nedám ani popředu. Není záč, já jsem ti děl pomoct. Vole, on to fakt dává zatím. Díky, Davy. Já jsem p***pat. Proč to děláš? Jiro, p***im hory, vole, buď dám. Ale ne, ty do školy. Ani do školy. Vole, prdel. Ani do školy, zase. Kam to jsi? Aha. Kdyby si hodil do školy, tak moc dobře víš, že prdel se vyhulit nedá. Jeď, Bouty. Ach jo. Kam, myslíte, že je to z ledu ty šipky, oku? To je extrém. Kámo, taky, že jo, mě to hrozně klouže, vole. Jak kdybych byl úplně nahej, vole. Kámo, a dost, vole. A dost, ty vole. A dost, vole. Já si koupím snad normálně, že kladívko a vždycky, když už mě takhle strčíte třeba po desátý, tak já normálně s ním bouchnu. Jo, dělej. Já potřebuji ale ukázat něco. Trači. Dobrý, kledu. Kámo, to nemůžeš udělat, ty vole. Hochu, tak já jsem měl chuť normálně vytáhnout kladívko a dost a praštit tě s ním přes hlavu, ty vole. Ono to jenom bych chtěl jenom říct, že k tomu, že dostaneš no. Švejpku, tak dostaneš takovou plaketu, jakože no. Gratulujeme. Jako bagetu? Počkej, ale, myslím, ještě... ale Mori, to není k fajfce, kámo, to není, ne, to není k fajfce. My už jsme totiž teď už někdo dostali skoro, víš, až na jo. Tebe. Boťo? Kde máš no. Tu Davíku? No tak, tak, si... no tak Boťo, já ne teda. Cuky. No a pojď, pojď. Já si klidně koupím jednu z výše, já mám. To je pravda, hochu. Myslíš, že to prodávají na vyšší? To pro. Kámo, koupíme si to a uděláme na to recenzi. To bude, kámo, na eBay to bude. Kámo, a choď do p***. Teď fakt jdi do p***. Tohle fakt... Mimochodem, Mori, víš, jestli můžeš koupit ten silver button na YouTube? Přímo? Jo, já vím, no. Ten novej, že? Nebo jo. Nějak tak, jo. Jo, jo. Já mám i ten OG, ale asi koupím ten novej. Já bych chtěl ten starý zase. Trejdnu, kámo. Nechci, vole, jasně tam si tam přeškrteš ty veli a čem, vole, Mori, ale když tam má dvě x, vole. To bylo dobrý, ale. Já bych to udělal taky, vole. Dobré. Tisíc podob život mívá, kdo chce znát, ať se dívá. Ale to neznám, ty vole, to je prdele, že to nám neznám. Hodně slipstream. Tuky, zachránil jsem ti život. Kryj tě, jeď za mnou. No to mě kryj, vole. Bodyguard. Bodyguard, vole. Kámo, jste se mi hejbali a Davík jel na nás. Ochu, já jsem se teď plně soustředil, respektoval jsem trať za Davíkem, vole. Protože vy jste násilníci. Kámo, ale ty jsi to neviděl? My jsme se mu vyhýbali a Davík jel do nás a ty jsi jel slepě za ním. To určitě bylo všechno domluvené, je to kampaň, vole, a ta cena taky nesouhlasí. Když jste přesně uprostřed, když se začali vpravo, chutmelně vychází. No jo, právě. No, Davíku. Kámo, protože Davík neví, co je kámo. Chodí do školy. Kámo, nechodí do školy. Nechodí do školy a ani neví, co znamená. Kámo, chtěl by kouřit prdel, chápeš? Jak může asi přemýšlet člověk, který chce kouřit prdel? Já jsem ve stresu normálně, že? Máro, pozor, jedu. Dík. Tak. Ty vole, dávám. Jseš tam, Máro? Jo, jsem tam. Ty vole, počkej, soustředím. Ne, vole, já jsem spadl taková, Carmen, vole. Máma. No, chtěl jsem říct, no. Kámo, cukuju, že tak starý, že by mohl klidně chodit s mojí mámou, vole. Fakt? Je pěkná? Když tak mi dej kontakt. Do prdele! Máma kouká na naše videa, jo? Tak klidně můžeš pozdravit. Ahoj! Můžu tykat, ne? Tak my jsme stejně starý. Ty tykáš, vole! No tak jsme stejně starý, ne? Máro, tak ale něco řekni, nej, no. Kámo, jeď! Halo! Jelej! Však je cukiny baší z vesnice, takový táta, ideál, vole. Přesně, vole. Kdyby se nej nějaký škodím místo, vole. Ty kráso. Tady, Máro. Ne! Dobrý, Davíku, drž. Děkuju.
Dobré, dobré. Pak tady. No, a počkej, já si jsem takhle stopnu, ty najdeš na mě. Kámo, já pojedu opatrně, jo, Davíku, jo. V klidu, ne, nestresuj, já jsem důchodce, beru si svůj čas. Počkej, tak. To nebylo blbý, jo. Bouty už jedeš, ale? Dobrý, odnej. Dobrý. Ne, ne. Jo, to zaslo světlo. A máš pravdu, ale zaslo, no. To poznám podle rány už. Zůstaň, tak teď ho ale nerozsvítím už, teď už na to seru. Pory! Dobrý, paráda, dejky, tupec. Když se schodí, tak já je zlomím. Normálně ti říkám, že přejdu k ním domů a zlomím je. Dobré. Ty jde napřed. Drž pič, to spadlo, soustřeď se. Není. Davíku. To je Davík. Na konci, když je tak dlouhý, se neschazujem, ty pičo, kdyby schodil na to, tak to víš, ty p***o. Kámo, kde je checkpoint tady, dobrý. Uchu, ty se musíš trefit do díry. Ty jsi nebyl, Davíku, ty jsi... Na poprvý. Na poprvý hochu jsem se trefil do díry. To je bastard! Jsem tam! Yes! Tej to mi jde celkem. Já jsem neviděl, že tam nejseš, ale... Tak je tohle v pohodě. Komory. Pak ty je to v pohodě, věříš tomu, jo? Jo. Chceš vidět, jak se z toho dá spadnout? Tady už je to jednoduchý, Cuky. Cuky tady příměřenou rychlost. Jo. Ne plnou, ne pomalou, jo? Dobře. Ty vole! No, se mi to přivřelo. No, jo, to. Ty vole! Přiměřená rychlost prostě. Ne rychle, ne pomalu. Ty to neznáš, Davíku, z kuchyně? Ne! Ty kra, hochu, tohle udělat mě, tak ti říkám, že mi rupne, že cévka, kámo. Že mi praskne žalud v půlce, kámo, a stane se, ježiša. Ukaži, kdybych vůbec nelituje, že nešel do školy. Fuck. Já teď zavřenou jíma. Ty jsi snažil schodit mě, vole. Čo pak se, ty s*** jedna, vole. Kdybych se tam nenastavil tak, aby si nemohl schodit, tak by si schodil. Kloučku. Hej, hoši, kde se ve vás vzala ta nenávist? Počkej, za chvilku přiletí Mori. Máro, on tomu věří. Nice. Tak nic. Proč jsem ho viděl, že to n***dal přímo do toho? Já jsem viděl, jak to proletěl a najednou se vrátil. Tak, teď se to zavírá a když se to zavírá, tak se musíš rozjíždět. Bum, no a dávám na první, ty vole, co je? To je fakt když daj Cuky dá na první. Počkej, vy ho tam jak zase šikanujete. Davíku, dvojka z češtiny? Dobrý, vole, tak to mě rovnou sejměte. Tak si to ničení, Davíku. No tak pojď. Pojď Cuky smlouvat. Tak kde? Já ho nevidím, jo, tam přes stojí. Pojď vedle mě. Mori vždycky z nás vytáhne aspoň zmrzlinu, takže každému z nás koupí zmrzlinu a dostaneš dobrou známku. Dvojku Cuky aspoň. Já zmrzlinu nekoupil. Jo. No jo, ale snaží se jí z nás vytáhnout vždycky. Jo, jsem tu! Ty vole, Mori, vítej, vole. Jo. Jinak, Davíku, chápu tvoji frustraci, tohle se jinak děje mně, já jsem velice rád, že se stavil. Jsem tu. Jo, v pohodě, co se stane, když hodím Mori, jo? Jsem tu. Zabije tě. Davíku, ty nemůžeš. A tak on se musí užít tu frustraci. Mori letěl, vole. Dejte mu pit, vole, manévr. Kamu, jako tam mlátěj, ne, taková šikana tam. Kamu, nubliš našemu kamarádovi. Ale drží se, vole. Ale Mori to teď dává, ty vole, Mori mu to jde, sleduj to, ty vole. Frustrace ho naučila, vole. Bacha, uhni mu, Máro, uhni mu. Já jsem na boku. Dobrý. Já na to koukám, víc z dálky tady. Ty vole, tam je dobrý to, že nespadneš úplně dolů, ty vole, jinak bych byl fakt jako nasranej. Ty vole, Davíkovi to jde. No, nice, ty p***o, jak nic, hochu. Už ho nech, on už to jel 4x, hochu, to bych měl nerva. A jeďte opatrně, ať nespadnete a nemusíte to dělat znova. Ty p***o, no. Vlastní zkušenost, nebo? Já ti mám pomoct tady, ty vole. To mi nepomůžeš, počkej. Kámo, to nedám ani, no, ani no. Za kámo, to nevole. Já to fakt musím jít znova. Jinak ano, byla to vlastní zkušenost Davíku. Kdyby se zeptal ještě jednou, tak Mori mi chtěl pomoct, ale bohužel byl bez šance, protože Cuky prostě, když už, tak už pořádně. Nazdar. A zrovna to fakt není těžké, já jsem to dal zas na first take. Kámo, když to dáš na poprvé, tak je to obvykle jako takové jako štěstí, vole, ale pak abys to dal třikrát. Já jsem to dal dvakrát za sebou teď. Do p***y a spadnul jsem. Já říkám třikrát. Třikrát? No tak jdu na to, Mori. Jestli to dám třikrát, tak co? Co prosím, slib mi něco. Asi ne. Sakra. Máro, hele, takhle jedeš a no, srazíme se, vole. Kámo, mě teď srazil Mára, to se nepočítá, vole. Hochu, zase jsem to přelít. Kámo, zůstal jako tej Cuky. Co, Márovi? Jo, Mára. Tak Máro, good luck, vole. Ale Mára je legenda. Počkej, ty jsi to vybral? No jistě. Ty jsi vrahoun. Ty vole, já to prostě nedám. My teď s Boťou teď jezdíme furt dokola, vole. Už nebaví. Je taky ne. Dobrý, jsem tam, easy. Máš jsem... Ne, ne, Boťo, ne, já čekám, jak Boťa, no jasně, že jede přímo, pojď, to dáváš, ale, no, couvej, já, Cuky do mě strčil, kámo, ani jsem se tě nedotkl, Cuky do mě strčil, nebo dot, extrém, takhle, dotk jsem se tě, ale nestrčil jsem do tebe, extrém, fakt, Cuky, děkuju ti, kámo, přestaň, děkuju, Cuky, rychlej jeď, ne, drž že já už jedu, ty jako fakt jedeš, jo, hochu, teď se mi to nemůže stát znova, nice.
Tady není checkpoint? Ne, ještě ne. Do p***i. Boťo, ty to máme znovu a lépe. Jo, jo, vidím. Čau. Ty už jsi tady, čau, nazdar, nazdar. No zajem ty k***. Nazdar. Počkej, ty jsi spadl. Maj nazdar, vole. Takhle jsme spadli s tím, s Márou, že... Na poslední zatáčce jsem yes, si prajco. Yes, no já jsem si tak prajco a nemohl jsem ven, prostě jak se slítnul dolů. Tak to je... Na poprvý. To je dobře. No já jsem to nedal, ale zas do kelu, kámo. Tak když si tu zhodím, Boďo. Kámo, ne, vole. Já tam padal a Mára, že mě postrčí, ne? Ty kokos, no tak teď mám raplaté. Nepadal jsi, vole. No fakt už jsem začínal padat a ty jsi tu chvíli mě narval do zadku a on, no hele, přesně, vole, znova. Ty p***e. Já nemezím dokola, tak prostě mi nejezdí. Hej, já jdu, najdu. Kámo, jsem tam? Yes, jsem tam, asi jsem tam. Dokončete to už, prosím. Počkej. Ty spadlo, vole. Dobrý, jsem tam. Tak, teďkon dát tej ty kravinky, to je pohoda. Dobré. Tej hlavně, kámo, neudělat zbytečnou chybu. Neudělat zbytečnou chybu. Dobré. Woo! Kluci, zatím dávám pohodka. Ne! Diviku. Kámo. To je tady po dlouhý době. Ne, vole. Mori, normálně, kámo. Normálně, sundej ho. Mori, já tě mám rád. Kámo, on tam stojí, ale ty osmitunovej Divik, vole. Kámo, co ti je? Kámo, ne, já jsem ho přejel, ochu. Ježíša Maria. Dobré, ty kráso, ale ho stresoval jsi mě jinak. Ale když jsem viděl Máru, že tě vycouval, tak si říkám, dobrý, toho vyjedu. Ty vole, co to je, to vůbec nelepí, hoši, to vůbec nelepí, ty držáky vůbec nelepí, ty kola. Špatnou obuv jsem zvolil. Kámo, to je hrozně ouský. Jak by řekl Mori, jako tvoje máma, haha. Musíš jít vždycky tou delší, ne? Kámo, netrup na mě, jeď v klidu, já už jsem důchodce, jeď přede mnou, prosím. Já pak začnu stresovat a padám. Kámo, my nepadám, důchodci... Kámo, to jsi neudělal, vole, Már. Kámo, jak jsem měl vědět, že tě trefím? Kámo, jak jsi měl vědět, že ty píšťal... prostě... A teď... Víš, já už jsem byl na druhém, víš? Jakoby, když to řeknu blbě, tak skoro u cíle. Nebo u cíle, u toho checkpointu, víš? A pak přilítne Mára, že hej, Cuky! Promiň. Ty píšťalo, no tak jsem chytra plach, chápeš? Měl jsi... Cuky, ne, kámo, neschodíš mě znova, že ne tady. Kámo, nedělej to, Máro. Je to ouský, kámo, je to fakt ouský, ty vole. A já tě mám rád. Opravdu. To je divný, fakt divný. Fakt tě mám rád, i když mě zlobíš. Díky, Máro. Myslím si, že jej nedohod. Ne, já jsem to trochu čukl a ono mě to zastavilo. Aha, já jsem už neviděl, že bys se nedotkl. Aha, teď tě to potřebuju. Ty no tak teď jsem ze stresu málem spadnul radši. Dobré, tak tohle bylo easy. dávám nazdár, Davy. Davy kluku. Kámo, tak to jsem přepísk, jsem to trošku jo, jako vytryhardil. Mám pro tebe jeden problém. Jseš v cíli. Dobrý, já už vidím Morýska. Morýsku! Jedu, kluci! Nice, long story short, jedeme dál, kluci. Morý, vstávat a cvičit! Kámo, tam nedoletím. Já jsem se musel rozjet teď znova. Jo, musíš se... Počkej, ty musíš ještě couvnout. Nemusíš, ne. Musíš, nejde to ze spawnu. No jsem nedolít. Já jsem to dal ze spawnu, pevky. Já jsem nedolít předtím. Asi ne... Kámo, dobré. A teď se netrefil na tu rampu, že? Ze spawnu, že? netrefí. Marve, co to tam je? Je to nějaký jako zakletý? Ne, pojď, akorát musíš jít pomaličku. To bych mohl dát, či? Kámo, zase jsem nedolít ze spawnu. Tak já si trošku natáhnu se tady. A nesmíš pak na ty druhý spawnovat, okay, jo? Ok, jako jet rovnou, jo? Jeď rovnou, no. Dobře, děkuji. Děkuji za info. Stejně dokončíš, budu jenom do cíla. Děkuji za info, takže takhle ty zví. Dobrý. Aha! Díky, Máro. Říkám, že můžeš jít pomaličku, prostě boostuješ, vole. Šchám. Proč si myslíš, že jdu pozadu, vole? Já jsem to neviděl, jak jedeš. Říkám, že na mrýma se šipečku, jak jedu. Dobré, dal jsem to, chlapci. Halo. Kámo, vy jste ho schodili? Koho jste schodili? Dobrá práce. Tak a jdu na Davíka. Nazdar, Dave. Otoč se, Cuky, otoč se. Ty. Ty se líbilo, jak by mi ale Mori chtěl ještě pomoct, že otoč se, Cuky, otoč se. Ty se ještě díváš na mě, jak se otáčím. Nazdar, Dave. Pozadu jezdí, to je strašný pain. Jo, kámo, tady asi 15 pater, vole. A víš, kde jsou ty boosty všude, nebo ne? Kde? Fakt? Už to testoval?
No, nevěřím tomu. Mám z toho strach a nechce se mi to jet znovu. Mám to, hoši. Pěkná práce. Kamo, ne, dobrý. Dive, já mám vždycky strach, že to přelítnu. Taky se ti to stává? Jo. Neskutečně se bojím vždycky, p***. Mori, čekáš u cíle? Nebo klidně ne. Projeď. Ty jsi se posral, ty se posral. Kamo, když jsem teďka na konci, kde je Mori? Tak mě asi picne, p***. A kde je Mori? Už na konci, já už jdu za ním taky. Okej. Okay. Já se snažím ne, pomalu, ne, ale jistě. Mori, ne. Oko za oko. Trenky za trenky. Kakuj šeští, ty k***o. Nemůžeš, to nedojíždět. To teda můžu, tady já jestli... se tě bojím. Mori, jeď do cíle, Mori, věř mi. Já jdu první, ale Dave. No tak jeď. Ty pištělo. Dělej, jeď Mori, jeď do cíle. Dobře jsi to udělal, dobře. Nice. Kámo, ale byla to celkem jako dlouhá mapa, těžká mapa, nebylo to nic jednoduchého, ale Boťa, počkej, podíváme se, ne, kde je? To nám to neukáže, kde je? Pourá do benzinky. Mě to neukázalo ani, kde je. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky, máte v titlu, důležité informace máte dole v popisku a důležitý je, mějte se krásně. Čus. Ahoj. Ha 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 ha